Vojto, my se tu potkáváme na akci Prima. Měla by tu vlastně představit podzimní program. Tak jste toho součástí? Budete v nějakém seriálu? Jsem toho součástí, jsem toho asi docela slušnou součástí, ale nebudu v seriálu. Budeme tady dneska představovat naši novou show, která se jmenuje Zrádci. A co to je za show? To je game show, která je naprosto bombastická, je to takový velký hit teďka ve všech možných zemích a my jsme strašně rádi, že jsme to mohli přinést i do Česka a já jsem strašně rád, že jsem u toho, protože je to taková, skoro bych řekl, až revoluční záležitost, protože to kombinuje vlastně nejenom nějaký jako způsob filmového vyprávění a něco, co vypadá úplně perfektně, s opravdovým napětím a autenticitou zároveň. A to budete představovat s kapelou nebo s kým? Ne. To je game show, ve který já jsem jako moderátor. Aha. A je to pro 24 hráčů. No a jak se máte, jak si užíváte léto? Já sám krásně, děkuju. Tak léto je letos opravdu horké. Co, váš syn dává vám zabrat? Tak jasně, jako každý dítě svým rodičům, ale ne, je skvělý, je s ním sranda a je to hodnej kluk. Jaký jste otec? To by asi musela říct moje žena. Ale myslím to v tom smyslu, jestli třeba lbíte na nějakých pravidlech, nebo třeba uznáváte takovou tu free výchovu. Ne, tak my se snažíme to dělat tak nějakým způsobem podle nějaký intuice, tak jak je nám to nejbližší a z každého si bereme trošku. Vy máte i vlastně svoji kapelu, už jste koncertovali letos někde v létě? Jo, koncertujeme, co to dá, teďka vlastně o víkendu hrajeme zase v Železné Rudě, pak v Písku a tak, takže jako koncertuje pořád dost. Vy mimo jiné, že vlastně jste vynikající herec, tak působíte v pořadu Máme rádi Česko, kde vlastně skoro prohráváte pořád, tak vlastně neštve vás to už, že ten Jakub Prachař takhle nad vámi pořád vítězí? Ne, no tak on to sám říká, že já zase vyhrávám ten život na jiných jako polích, ale ne, stal se z toho takový trošku leitmotiv, že já pořád prohrávám, i když to vlastně už reálně není tolik pravda. Oni ty série bývají poměrně vyrovnaný, ale já mám pocit, že diváci to nechtějí vidět, ty moje výhry, a chtějí si pořád myslet, že prohrávám, aby jsme dodrželi právě tady tenhle ten running gag a tenhle ten leitmotiv, ale už se mi to několikrát podařilo vyhrát, opravdu. Já vím, já na to koukám, ale jste soutěžící typ? Tak soutěživý do určitý míry určitě jsem, ale umím prohrávat, to už jsem se naučil díky panu Prachařovi. Ještě se zeptám k tomu synovi, vy jste si vlastně dělal nedávno srandu, nebo nedávno, když se syn narodil, že jste ho pojmenoval Šmankotek. Nelitujete teď zpětně toho, že jste ho takhle pojmenoval? Zatím toho nelituju, tak otázka je, až on bude mluvit, pochopí to a jestli mu to přijde taky vtipný, anebo ne, no, možná, že pak toho litovat budu, ale já doufám, že ne.